No a posláváme do těch hudí. Vítám samozřejmě na chvíli, protože jsme první, řekněme, 15, 20 minutách, tak budeme vyhlašovat nejmladšího, nejstaršího pěstce toho, kdo dorazil z největší dálky sem do země říže, do vybavení je a na konobu. Takže vítám na ukázení, tak taky budeme z vašich hashtagů, které klidně dělejte kdekoliv na trati, hashtag vybarvený dech, dejte na Instagram. Tak i z těchto hashtagů budeme dneska mít hned několik drobných výherců. Ještě teď připomínám toho zítera informace, nejdříve vyhazujeme všechny dámy, někde tady drony, ale tady fotografy na věži. A ještě pro potom budeme startovat a vybíhat na místě. Takže nachystejte barvy, za minutu a půl budeme vyhazovat. Skvěle jste připraveni, tak se mi to líbí. Sedmdesátky zvládnu, dobrý je zvládnu. Takže výhod bude za 30 vteřin. Jsme připraveni. Super. Tak si to všechno odpočítáme. Vyhazujeme barvy. Budeme za 20 vteřin. Thank you.
Vidím, že nám teďka první rokem zastavili. Zatavili hned, ale i dnes máme na země. Jak to bude na to? Mám mi nikdo nočíme, jo?
silný účastník je vhodný náměstí. Vhodný čas je vhodný náměstí. Teďka budou kolem radice. Někteří už se vrátili na ulicou. A jdou do druhého kola. Pomáhu běhu. Krásná práce. Máme tady závodníka na ozíčku. Skvěle jste to vzali. Doufám, že se nám běží příjemně. My už to vidíme na podiu. Chystáme. Například takové průkazy, které by startové vzdáma na příští rok vybarvaného běhu, nejenom to, ale třeba i stylová. Bunda slovedně se to neříže, že se tím dneska můžete vyhrát. Já si to bylo, kterou budeme mít jenom ze všech startových čísel. Já už jen pro vás přesně zaregistrovat, ale toho podobu číslo na zadní pan starosta. Ale opravdu krásný ceny, stylový, řekněme, vybarvený, má krásné kolbůčky, jedeme dneska kromě říct, že je toho spousta. Takže si spousta z vás přijde na své. Já dokážu do Brandyšce, uděláme na těch rychlej rozhovor. Nepěklo od těchto, pokud se mu právě nechci bavit, nebo je toho být plný brýle, jakože barvy plný brýle, když se to vyšla. Že vyhráte hezký skupinky, rodina zvláží to skvěle. Ano, tady spousta závodníků běží horní části velkého náměstí, pak se nám zase vracíte tady bočními lidkami zpátky. Připomínám, že běží na dvě kola. Že první máte za sebou, ještě jednou, je směr Bajda, dá to směr. A já si dotknu další volce, tady číslo 12.6. Tady bude Thank you.
Datala 9 minut, 12. hodiny, takže stále krásné sobotní odpoledne v tom díži. Takže teď si neužívejte, za pár minut vás doběhne větší čas, tak samozřejmě připomínám, aby měla povýběhová protahovačka. Já samozřejmě jak se doběhne, protože to nejdůležitější je, se teďka udělat zase nějaký hezký selfiečko s hashtagem, vydaržený vyjevání tady na našich bonusech, kde máme takzvané protokonky, vyprobrané hotelu. Jestli hodně mluvím, je to hodně osvouku, tam jste dělali takzvané umění. Dneska jste nám tam mohli namalovat cokoliv, srdíčky s nějakým vzkazem, co jste krásně zvládli, za to vám děkujeme, takže tam je jedno místo a potom další fotokontek je tady toho vedlejšího kódia, kde se stále můžete vyfotit, připomínám, dávejte hashtag BigBarbellyBack. Děkujeme za to! Thank you.
musím už podívat, já jsem se budu projít veškeré stánky za námi městí a co se týče 750 dětských zlamů, tak po 500 už jsme pozbírali, což je neuvěřitelný. Vyšujeme modrou barvu jako stíny, na závěr to bude zelená, to bude to poslední plátno. Vzhledem k tomu, že potřebujeme 760 a 500 necelých už skoro máme, tak ještě 250 dětských zlamů, dětí do 12. 13, 14, 15, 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 na vítězství, na výsledku na to hrát dokon, aby jsme se udělali, aby jsme byli celým vybarvení, aby jsme nám přidali ještě těch vybarvení den. Pak jsme dorazili vedle na podvěle, dali si jednou fotostěny, fotku tak, jak jste zbarvení, případně ještě bych vám fotoslán, vybarvení se kontakt, který je umoroval celostou, který se nám dneska vybarvili nějakými našimi vzkazy, srdíčky a podobně, takže i tam si můžete udělat to fotostěny, krásný fotky s hashtagem, vybavení věk, budeme za to moc rádi. No a potom, jak vás budeme žádná večíta, tak se dáme opět tady na pódiu. To je jen na to, než protažení po sportovním výkonu, opět skandem skrů, to dostane v půl jedné, do té doby připomínám, že to stane další atrakce, aktivity od 12 hodin a 30 minut. Vám odstartuje bootcamp, který je vytrkovací překážková dráha, a to skákací hra v podejmenší. Jinak teď to už můžu to navštívit i hernu, který je většinou jen ve svých her. Je připravený malování na obliče, tady je to vytanačný vytrovu generace kromářičku Fodia s dobrovolným věnováním vaším, takže tam vás vynulujeme. A taky samozřejmě můžete rozhodnout o letáček, vytanačního vytrovu generace kromářič, kde máte informace o tom. Vidět proběhne další zápisy, tohle tanečního přeskupení. Jinak připomíná ztráty a nálezy číslo 528, co našlo, tak budeme tady na podium, kde se to bude zvykle. No a můžete mít, kde by bylo prostě zvykle. Nevím, jestli se nám lidi možná nepokouzli, tak český červený příč, zámek červený, sídlí u zeleného stanu, takže máte nějaké rozhodníky, osvědčíme. Jinak kolíčka a takhle máme toalety vypraveny v zadní části na městě, ty jsou vidět, ta kolíčka jsou od jednou dělového šelku, takže tam se můžete jen ve světě říkat neumít, jestli vám to někam bylo do očí. No, máme si můžete zatím ještě stále. A právě teď, přátelé, právě pozdě. Takže chtěl bych vám to dovedou, pokud si takhle povíte, něco já máte, to je dnes, vybačte to. Co se to vrátí? Hezky odpůjete se letní, tady v tom vyřídě.
A to bude asi ten názor na prázdnu. Ten čas to nestačí neuvěřitelně. Takže za mě osobní tip. No a mezi tím taky. Ve dvě hodiny letní koncert. Kapele na osob, která proběhla 4 roky svátky velkou měnou. To se týče odsazení samotní kapely. Taky dneska kapela Jamaro, 18 hodin, roková kapela s charizmatickou frontou, přátelem Marii Dostalovou, to je taky velká věc. No abych nezapomněl na vystoupení dneska Maželetky Lexy, taky tanečníků Granace Kráříš, která si z našeho pohledu po první straně první Lady Luce, jeden tamtej červený dvojstránek, kde malý náleček dám, a už to chvíli přispět na dobrou věc, tak samozřejmě můžete. My za to děkujeme, takže tam můžete taky poslední děky. Samozřejmě na koncertu na zápis do dalších lekcí. No a ještě abych nevěděl další dvě kapely, tam jsem 4 výrobní koncerty dnes v rámci dodarovaného běhu. Takže u nás to je kapela, která vznikla třeba za 5 lety v roce 2003. Hra takový ten hezký rok, to má nás vyšet. No a tak, samozřejmě 20 hodin a 30 minut, Koukalovou a Slapovou. Dneska optimistika, skvělá závodnice, takže skvělá návštěvou vyběrovaný věk, takže odpůlila to samotný závěr letošního ročníku vyběrovaného věku 2023. Matyáš Seminský, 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 Matyá